Ahoj, vítejte u mého třetího návodu, tentokrát na Minecraft plugin Citizens. Tento plugin slouží k vytváření NPCček do vašeho serveru. Tady už jsem si přichystal stránku, rovnou můžete jít do Bookit.dev, kde si rovnou kliknete na download. Ještě jednou download. Stáhnete si to na plochu nebo kde chcete. Stáhnutý zip. V něm budete mít složku Types a CitizensYAR, takže CitizensYAR vložíte jako vždycky do vašeho serveru, do složky Plugins. Restartujete nebo spustíte server. A vytvoří se vám tu složka Citizens. A abyste mohli vytvářet nejen normální NPCčka, ale taky různé kováře, healery, obchodníky a podobně, tak si do složky Types musíte přidat tuto složku. Můžete to rovnou přepsat, anebo ten obsah skopírovat a dát to do toho. Teď znovu restartujete nebo spustíte svůj server. A teďka vám už plugin jakoby jede a můžete vytvářet i nenormální NPCčka, takže i toho kováře a podobně. Já vám jdu ukázat, jak se dělá NPCčka v té hře. Takže jdeme na hrací část. Tak, jsme v hrací části a rovnou můžeme jít na první příkaz, to je NPC create a jméno, takže třeba trapásník. Jak vidíte, tak to tu vytvořil NPCčko jakoby mě, se stejným skinem, jaký mám já. Ale jenže to nejsem já, je to NPCčko, takže to můžete třeba dělat na spawnu jako seznam adminu. Rovnou jdeme na druhý příkaz, to je NPC equip, když mu budete chtít dát nějaké věci, tak si je vezmete do ruky a jenom pravým kliknutím kliknete a se to všechno dá. Když to budete chtít zpátky, tak zase na něho kliknete pravým holou rukou a on se to všechno, co má, tak se vám to vrátí zpátky. Když už nebudete chtít nic mu dávat, tak dáte znovu NPC equip a už s ním jakoby nic nemůžu dělat a ten diamantový meč má furt. Můžete mu aj změnit barvu jména, to příkazem NPC color. Takové to divné Ačko. A číslo, takže 4 jsem dal, to je červená. Seznam barev bude pod videem. No jak vidíte, tak už se ztratil skin, protože jakoby to je jiný nick. Takže už jakoby to není ta stejná postava. Zase, když to budu chtít změnit, tak zase NPC color. Třeba A. To je bílá. A zase se mi to změní na můj starý skin, protože jsem dal bílou, to je neutrální, takže je to zase tak, jak předtím. Hýbat s NPCčkama můžete příkazem NPC move. To půjde přímo na tu kostičku, kde stojíte. Ale musíte ho mít jakoby označeného pravým kliknutím. To je jakoby, myslím, že všechno z těch základních příkazů. Budu točit ještě další videa na guardy, healery, obchodníky a podobně. Takže ahoj v dalším díle.